Takže teďka stojíme před halou For Games pražského festivalu. Potkali jsme tam spoustu zajímavých lidí, Minecraft fakt tam má obrovský dav svých fanoušků. House je sice trochu zastíněn, ale určitě se to na Craftconu spraví. Další hosté jsou tu Kogi, kterého jste mohli taky samozřejmě vidět v našem videu, a potkali jsme i Stragdaryho z týmu Sofi.cz. Já osobně jsem si byl ještě zahrát Zombie U na Wii U konzoli a myslím, že to je úplně parádní hra. Samotná Wii U konzole není sice příliš ergonomická, jak bych si na to já mohl okamžitě zvyknout, ale na té hře samotné se mi hrozně líbilo. Rozhodně správa inventáře, potom zabíjení zombíku, přehazování zbraní přímo na té samotné konzoli, a v videu jste mohli vidět i zaměřování, které je udělané opravdu elegantně. Takže nazdar, tady Kalient, hlásím se vám z 4 Games a mám tady vedle sebe Tomáše z Playmana, který by vám mohl říct pár věcí ohledně Rocksmith. Chci se zeptat, je to tedy jakýsi kytarový simulátor, takový výukový program, ale chci se zeptat, jestli na tom můžou hrát i pokročilejší lidé, či i začátečníci a tak dále. Ano, je to program, na kterým se člověk, který nikdy nehrál na kytaru, je schopný se na tu kytaru naučit hrát. Ale je to i pro ty, co třeba hráli dřív, neměli čas na rychlý zdokonalení, ale je tam i vlastně možnost komba, kde tohle to můžou využít i hudebníci, kteří mají třeba vlastní kapelu, nemusí vláčet kombo ze zkušebny domů, může si v klidu doma hrát tu svoji muziku, ten svůj repertoár, nezávisle na tom, jaký písničky tam jsou v té základní verzi hry, protože dá se tam vybrat z celé škály kytarových zvuků, dá se tam nastavit čtyři pedály, zase jich tam na výběr ze 100 pedálů, takže si tam může vybrat ten zvuk, který on potřebuje, který je pro to, co chce hrát, potřeba. Takže jakožto já, kytarista, si můžu vzít kytaru, připojit si to normálně k počítači a můžu hrát v podstatě na efektech a těch samých věcech, co hraje třeba Metallica, pokud to chápu dobře. Ano, přesně tak. Na PCčko si to teda prozatím ještě připojit nemůžeš, protože PCčko vyjde až 19. Prozatím se musíš spokojit jenom s Xboxem nebo s PS3. Ale ano, ve své podstatě, pokud umíš hrát na kytaru, co je primárně to, že do toho připojíš jakoukoliv elektrickou kytaru. Prostě originál, není to žádná, k tomu potřeba nějaká speciální kytara, klasická elektrická kytara, nebo i když to nedoporučuju, může být v nejhorším případě i akustika, prostě když má někdo akustiku se snímačem do jacka, i to jde. Takže k té hře je dodáván i nějaký kabel a pokud ano, tak i nějaká kytara. Pokud ano, tak ještě se chci zeptat, je funkční ta kytara klasicky, normálně prostě s ní můžu si zapojit do komba dál a využívat i dalšímu hraní kromě téhle hry, Rocksmith? Ano, takže začnu. Hra je na trh dodávaná, klasický balení je hra a kábel. Kábel je propojení jack a USB. Je to prostě do jakékoliv elektrické kytary. Hra teďka na lounge je k dostání i s elektrickou kytarou, která je klasická, normální, prostě můžeš si ustrčit doma do komba, když máš. Je to Gibsonka Les Paul Junior, základní verze, takže bez problémů můžeš ji provozovat jak na kombu, tak na této hře. Tak jo, tak já ti děkuji za rozhovor a Kalen se loučí a uvidíme se u dalšího vstupu, zatím. Já to mám zase prokouklý, tak ne, včera jsme to
se. Skvělý, skvělý, kafák, vy jste šeli všechny fanoušky na... Tak, nazdar, se vám hlásíme z 4Games, jsem tady teďka se Sterakdarim ze Sofi.cz a máme na něj pár dotazů. Tady, prosím tě, promiň, že takhle jako familiárně. Ty jsi známý člen jako celkem známýho herního kanálu. My jsme vlastně jako Puristen Time začínající kanál a spousta lidí nás sledujou nebo sledujou kratkom stránky. Tak vlastně taky začínají. Mohl bys jim něco poradit takhle do začátku? S čím je... Ohledně natáčení videí. Tak podle mě největší selhání, které lidi dělají, je, že přestanou točit. Třeba já jsem teďka přestal dávat si pauzu. Ale lidi, kteří točí, musí točit jedno video za druhým, musí být 100% spokojený s každým videem. Protože v momentě, kdy člověk vydá video, které není ideální, které není prostě 100%, že to toho dal vše, tak lidi se na to nebudou dívat a bude vás to srát, akorát, že to máte na kanále. Takže točit videa a točit dobré videa, nic víc není třeba. Super. Dál. Jsme na 4Games, prostě prvním veletrhu vlastně počítačových her a konzolí v České republice. Jak se ti tady líbí na té akce? Myslíš si, že to má budoucnost? Chtěl bys něco takového vidět v budoucnu třeba i většího u nás? No tak určitě samozřejmě, tady spousta strašně moc lidí, jsou tady úžasní lidi, dost známí lidi, hry jsou úžasné, je tady dokonce Wii U, což jsem si poprvé vyzkoušel, a spousta zajímavých her, takže bych to opravdu rád viděl i nadále. Super. A poslední samozřejmě teda obligátní otázka. My přece jenom pořádáme Craftcon. Jak se těšíš na Craftcon? Dorazíš? No pokud se vyjde, tak dorazím v neděli a pokud se vyjde ještě víc, tak dorazím i v sobotu. Budu tam s housem asi někde nebo se všema. Ježmaria, toto tam praskne ve švech, ale... No, já to nechci vidět. Dobře, a teďka jako takový malý bonus, Laxim, náš jeden z pěti členů, který tady s náma dneska nemůže být, je teda tady ho velký fanoušek, tak my jsme si říkali, jestli by si ho třeba nemohl pozdravit na kameru. Zdravím tě, Laxime, tady Sterak, tady pokud si nevšiml a přeju ti všechno nejlepší nebo něco, veselé Vánoce třeba. Dobrý, děkuju moc a uvidíme se zase v nějakého dalšího interview s někým a na kratkou, díky. We'll be right back.